hraju píseň. Já jsem složila vlastně už v loňském roce někdy na přelomu jara léta. Bylo to v Himalájích. Je to asi ve výšce 4,5 tisíce metrů. A chci vám ji zahrát proto, že když hrajete takhle vysoko a nic kolem vás není, jenom ty hory, tak když hrajete, tak ten zvuk kolem vás se odráží zpátky a vytváří vám echo. Tak abyste měli trochu představu, jakou hudbu lze skládat, nebo jakou, jaká hudba vás, co vás jak vás můžou inspirovat Himalaje. Tak asi. As close to the sky am I, as much I feel alive. Less oxygen makes me breathe you very deeply. My ego I left down, and the only sound I can hear is my own breathing. Trust me or not, I'm disappearing.